Kejs. Umíš to rozepnout ten polštář, Tomíku? Jo. Tak ukáž. Aha. Rozepni ho. Jde to? Va. Spinkal jsi? Jo. Ukaž, jak jsi spinkal. Jo. Ukaž, jak jsi spinkal. Tak. Koupí. Ping. Ping. No, tady máš polštář. Rozepni ho. Tomášku, a kde máš kolínko? Tam. Ano. A kde máš nožičku? Tam. Jo. A bříško? Tam. A vlásky? Tam. Aha. A ouška? Tam. Právně. A ručičky? Tam. Jo. A nos? Tam. A prstíky? Tam. Jo. Taky. A pupík? Tam je, viď? Není vidět. Kde je? Schovaný je. A co máš na tom pyžámku? Pupí. No, ale kdo jde na tom pyžámku? Je to Mickey? Pupí. Pupíku. Pupí. Máš tam Mickeyho na tom pyžámku? Jsi opičák, viď? Jak dělá opičák? Kiko. Kiko. Mlíko chceš? Jo. Jo. Tam máme. A nedáme si kakao? Jo. Jo. Kakao? Jo. Kakao. Go. Go. Kakao. Up. Jde to? To. Jde to? Kakao. Kakao. Chceš kakao? Jo. Jo. Kakao. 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 Tak jdeme? Tak musíš zahodit rudlíček. Hop. Tak já tě ho rozepnu. Tak, hop. A jdeme. Ty budeš ještě spinkat? Stávat, viď? Tak jdeme. Pojď. Tak jo. Tak jdeme, jo? Dáš mi ručičku a jdeme.